Takže zdravím všechny, já jsem Oki, vítám vás u dalšího videa a tentokrát máme druhý díl Asku, teda aspoň díl, který je na YouTube, protože jich mám asi dalších 10, které jsou smazaný. Tak, jdeme na to. Oki, vařil aj někdy, jestli jo, tak jak to dopadlo? Tak museli jsme se odstěhovat. Oki, dáš mě do videa? Ne. Oki, když přijde kočka přes trám, může rozbít slona, který má psa na sobě. Když jsou lekníny, jestli ano, tak jaká je teplota ve stínu? Tak to je úplně jednoduchý. Vezmeš si leknín, vynásobíš ho slonem, odečteš kočku a přečteš stín a máš to. Oki, co si myslíš o TH11 a jestli přidej pro TH7, 8, 9 nějak nového věci? Tak o tomhle 11 si myslím, jak už jsem říkal v mnoha videích, je to celkem kravina, grafika se mi ani tak nelíbí. A jestli přidej něco pro tamhle 7, 8 a 9, tak to fakt nevím, protože vyšel teprve jeden sneak peek, který o tom vůbec nic neříká. Budeš natáčet Geometry Dash, tak já si nechci rozbít mobil, i když teda už jako nějaký nejnovější není, ale tak... Je to strašná rageovka, já už jsem si to zkoušel a málem jsem si přitom zničil mobil, takže radši ne. Co by jsi dělal, kdyby nebylo Clashko? Tak asi bych ho nehrál. A nevěděl o něm. Názor na Ikara, i když je to starý. Tak podle mě je to velká kravina, je to fakt hnusný, protože jako i kdyby mě někdo smazal ten kanál, na který mám ubohých 1300 odběratelů, tak bych se asi zbláznil, protože je to fakt několik u mě let práce a u Free Scoota to bylo asi tak nějak podobně. A opravdu, někdo říká, že to udělal jenom tak pro sledovanost, aby se na něj kouklo hodně lidí. Někdo zase říká, že to udělal na schvál a tak, je to prostě debil. Kolko odběrů si mal za 2 měsíce? Tak já jsem točil takový kraviny, že jsem třeba točil blesky, různý počasí, pak jsem točil zvířata, jak ježky, brouky, jak lezou po zemi, úplný kraviny prostě, takže to jsem měl asi 10 odběratelů, což bylo v té době opravdu mega. Jak jsi se dostal na YouTube? Hele kámo, je to opravdu, ale opravdu těžký, ale mám tady pro tebe takový tutoriál. Devětšu máš berle, pozdrav mě. Tak berle nemám a zdravím teda někoho, kdo se ani nepodepsal, takže zdravím nic. Budeš dávat prosím odkazy na hudbu, intro, outro i během videa do popisku, občas by se to šiklo, když tam máš dobrý písničky. Tak právě od tohohle videjka už to tam teda budu dávat, je to dobrý nápad, protože ty komenty jsou opravdu nekonečný a už jsem to mohl teda udělat dřív, ale tak když si o to takhle píšete, tak to tam teda budete mít od teďka. Otázka na konec videa. Vezmeš si Petráčka za ženu? Prosím. Závorcenou homo, ale chci být s tebou homo. Máš radši v Clash of Clans svoji silnější vesnici nebo tu slabší? Tak na silnější mi strašně dlouho trvá se něco nafarmit a takhle na té menší se teda fakt rychle doháním, což a taky se maxuju tamhle, což mě hodně baví, ale tak mám rád obě vesničky. Budeš točit další Vine, tak potom co moje normální videjka mají pár stovek zhlédnutí a tam to mělo během pár dní 1500 nebo kolik tam teďka je. A bylo tam i dost velká, dost lajků, dost dislajků teda, ale tak jako úplně mega. Takže za to určitě budou ještě další Viney, jsem moc rád, že se vám to líbilo. Lituješ, že si uspěchal tamhle? No tak taky o tom bylo speciální videjko, máte ho tady.
Jak dlouho hraješ COC? V téhle chvíli to bude asi rok a půl. Jak jsi vymyslel svůj nick? Tak já jsem se jmenoval Král Ogakor ve hře. To jsem předtím byl ještě DJ Bridge, to je úplná kravina prostě. Ale říkal jsem si, že jako Ogakor je takový blbý. Je to takový dlouhý, tak jsem to zkrátil na Ogi, pak jsem za to přidal CZ a ještě jako borec jsem si k tomu dal D. To moc asi nedává smysl, ale tak. Prodal bys si YouTube kanál za kolik? Tak pokud máš nějaký miliony navíc, který bys mi mohl dát, potom bychom se třeba mohli domluvit, hele. Ahoj, já tě miluju. Hashtag player Petráček 2015. Už je to tady zase. Tvůj nej youtuber, pozdrav mě ve videu, budu rád, Parodykill. Jak jste si asi všimli už i z outra, tak je to kovy. Tak, tohle by bylo teda z tohohle videjka všechno, já vám děkuju, že jste se podívali, děkuju všem, co se podepsali, co napsali vůbec otázku. Podepsal se teda Metas.cz, Mlíko, Parodykill a kdo byl ten poslední? Jojo Fruny. Tak, pokud chcete i vy být pozdraveni ve videu, tak mi nezapomeňte napsat do příštího dílu otázku, nezapomeňte ji taky napsat s podpisem, nebo aniž by to nebylo anonymně. No a já říkám, tohle bylo teda z tohohle videjka všechno, pokud chcete i další díl, tak nezapomeňte dát like, napsat nějaký komentář a odkaz na můj as budete mít určitě v popisku videjka. Já se na vás teda těším zase u další videjka, mějte se krásně a čus! Čau!